Špindlerův mlýn přišel o kus historie, a sice budovu, podle které vlastně náhodou vznikl název města. Zbourat ji nechala společnost Projekt Centrál, které dnes patří. Podle statika byla totiž ve špatném stavu. Místní stavební úřad ale demolici nepovolil. Firmě teď hrozí pokuta. Tohle bude konec 19. století a tohle jsou nějaký 60. léta. Psala se tu historie. Teď šla budova v samém centru Špindlerova mlýna k zemi. Původně tu býval mlýn, později hotel, ozdravovna nebo restaurace. Vytvářela podobu tohoto centra, ale bohužel se nejednalo o žádnou budovu, která by byla památkově chráněna. Špindlerův mlýn přišel o budovu, která mu vlastně dala jméno, protože právě na tomto místě stál mlýn mlynáře Špindlera, v němž místní horalé sepisovali žádost do Vídně, aby jim císař pán povolil zřídit kostel. Teď vlastní společnost Projekt Centrál. Ta má posudek od statika. Zároveň zažádali stavební úřad o povolení k demolici. Myslím si, že to je určitě rok. Statik, když to zhlédl, tak rozhodl, že se to musí okamžitě odstranit, protože tam začaly padat stropy. Vedoucí Špindlerovského stavebního úřadu potvrdila, že žádost přijali, kdy ale říci odmítla. Ze zákona mají na posouzení maximálně 90 dní. Demolice je ale podle ní nezákonná. Stavební úřad buď vydá povolení, anebo nařídí odstranění stavby. To je v mezích zákona. Ale pouhý statický posudek k odstraňování stavby nestačí. Demolici se snažil úřad zastavit, ale nestihli to. Učinili jsme výzvu, nejprve ústní výzvu, potom písemnou výzvu a k vydání rozhodnutí už nedošlo. Podle vedoucí místního stavebního úřadu hrozí investorovi pokuta až 500 000 korun. Ten chce na tomto místě postavit nový hotel. Kateřina Bibenová, Česká televize, Špindlerův mlýn.